Místo suvenýrů si Světlana Nálepková přivezla z výpravy do Himalájí krvácení a lehký otok mozku. V rozhovoru, který nám teď poskytne, uvidíte i jejího nového přítele, velkého fešáka. Herečka a zpěvačka Světlana Nálepková vyrazila do Indie, aby tam pomáhala místním dětem. V rámci vzdělávacího projektu Hnutí Brontosaurus vyučovala dramatické výchově. Je to nevšední zážitek ve všech směrech. Ve všech směrech. I v těch jako negativních, i v těch pozitivních. Věděla jsem, že to bude asi tvrdý, že tam budou problémy s hygienou asi. Vlastně ta vesnice Mulbeck, který jsme učili, je teda 3,5 tisíce nad mořem, tak jsem prostě najednou začala mít strašný problém s tím, že jsem začala mít závratě, začala mě bolet hlava, motala se mi hlava. Musím říct, že první 3 dny jsem měla problém, ale to měli skoro všichni, že jim nebylo moc dobře. Přijeli jsme teda do vesnice, kde jsme se ubytovali ve škole a čekali jsme, že se nás děti rozeberou do rodin, kde teda bylo domluvené, že budeme bydlet. No a zjistila jsem, že teda budu bydlet ve třídě s dalšími 8 lidmi. Na podlaze, což by nebylo tak strašný, ale ten koberec vypadal značně teda příšerně. A já jsem najednou trošku dostala z toho šok, vlastně, když jsem zjistila, že máme jednu místnost, kde tady je díra v zemi a to je dohromady i polivací místnost, to znamená, že tam samozřejmě není tekoucí voda nikde, takže máte jeden kýbl, s kterým uklízíte záchod, zároveň ho máte teda na polivání, což je teda jediná očista, kterou tam můžeš dělat a taky je na praní, takže pak že se dohaduje 10 lidí, kdo teda půjde na záchod a kdo se bude polejvat zrovna a kdo bude prát. Václave, měl jsi o Světlanu strach, když se rozhodla vypravit se na takovouhle dobrodružnou misi? Neměl jsem strach, protože ji už trošku znám, takže vím, že je to dobrodruh. A měla kolem sebe plno báječných lidí, takže jsem věřil, že když se něco stane, tak že se o ní postarají a měl jsem za ní přiletět, a což se nepovedlo, nicméně strach jsem o něj měl. Už jsem najednou cítila, že už mi není těch 30 ani 20 a že už vlastně nejsem ten scout a že už tohle těžko jakoby překračuju. Do toho jsem třetí den dostala zánět dutin. Mě začala bolet hlava a stěhovalo se mi ten zánět na průdušky, na hlasivky, taky jsem třeba 3 dny vůbec nemluvila. Takže tam mi řekli, hele, je to nebezpečný, protože se můžeš vrátit, tam můžeš být bez hlasu, protože tady v té vejšce a tak dále a tak dále. Protože to vás taky jakoby sráží k zemi, ten nekomfort, ta složitá hygiena a do toho ještě ta nemoc, jo, což je teda hrozně blbá kombinace. Takže možná i tím jsem to jakoby snášela hůř než ostatní. Viděla jsem, jak trpěla, protože jsme byli spolu měsíc od rána do večera, takže asi nejhorší to bylo na tom treku v horách ve výšce 5,5 tisíce metrů, kde jí bylo opravdu nejhůř a měla velké bolesti zad, krvácení z nosu a nebylo jí dobře. Ty jsi z letiště mířila do nemocnice, nebo jak to bylo potom s tím tvým zdravotním stavem? Ne, já jsem z letiště mířila domů, protože jsem věděla, že je tady tajně pro mě uchystaná oslava narozenin, opožděná. Mm-hmm. Takže jsem ještě, jako, i když mi bylo hrozně blbě, tak jsem se na ten večer jako jako zapřela. A ještě jsem tady jako trsala do půl čtvrtý do rána. A druhý den už jsem teda nemohla vstát. Jo. Hrozná bolest hlavy, špatně, samozřejmě tu hroznou rýmu dutiny. A říkala jsem si, já to jako vydržím a já se z toho dostanu homeopatikama a tak jsem se jako zapřela a 4 dny jsem spala úplně jako mrtvá. No a pak jsem stala a bylo mi furt blbě, takže jsem šla do Motola a no prostě na antibiotika a tak podobně. No. Zřejmě tam proběhl lehký otok mozku, což prý je normální v té výšce s tím handicapem teda toho zánětu v hlavě, který jsem tam měsíc přecházela. A nakonec našli streptokokály, nic závažného, že bych si přivezla něco cizokrajného, nic, úplně normální.